chtěl na Juhara, vzhledem k tomu, kde stojí míč. A prohrál bych. Kysel totiž dává nádherný gol. Super, tak to nemělo chybu. Málo vydaná v Gambrinu slize. Střela z trestného kopu. To bylo téměř jistá šibenice. Úplně bezgólová nuda to ale nebyla. Zásluhu na to měl Vitali Trubila. Jeho rána byla unikátní nejen v tomto zápase, ale jelikož byla gólová, tak z pohledu Slávie i ve všech třech jejich posledních utkání. Ovšem druhá půle všechno změnila. Matěj Krajčík vypálil tvrdě a domácí vedli 1-0. Znovu se šílení teď mohou dopředu. Tak dobře zpětnul zpátky na Milana Škodu. Mikula má hodně prostoru kolem sebe, Škoda ho viděl. Mikula to udělal hezky a pálí na zadní tyč. Slávia otáčí vývoj zápasu. 13. minuta a se šívaní vedou nad Libercem 2-1. Now that I've said it, let's try to forget it. I don't wanna trash your good name. Kenia vypálil a dává gól! Nádherná trefa ve 36. minutě. Slávisté se mohou radovat, vypadalo to skutečně na Levana Keniu, který se od toho míče opřel. A trefil dokonalým způsobem. Velká šance, nitrianský břevno, ještě Juhar. Getsov, Viták. Dobrá přihrávka do druhé vlny na Hrubého, gól! Pátá minuta, Robert Hrubý, 1-0 pro Slávy. Krvenomodrem, ale Darida to přehnal se suverenitou a Škoda se může vydat vpřed. A je to 1-0 pro Slávy! Draze zaplacená chyba Vladimíra Daridy na polovině hřiště. Poté svým způsobem i bránících hráčů Viktorie, protože nikdo nezastavil byla na Škodu a tohle trenéři doslova nesnášejí. Frajer vám jde 40 metrů s míčem. Škoda v běžeckém duelu s Brabcem, ale nemá komu přidat, musí hrát sám a zatím se mu to daří. Dvě krásné kličky a Škoda dává nádherný gol. If this is the case, let us cut to the chase. I'm so sorry, I never let go. I went to the doctor, the kind that you talk to, and he said the process is slow. Na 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 na. Protože další střela už skončila v síti. To vypálil Jaroslav Černý a Martin Blaha našel balón až brance. Na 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 na